si připravil prezentaci a Paolo Grimoli. Týká se to vlastně nás všech, protože Paolo Grimoli, byť se můžeme snažit jakkoliv se umývat, tak stejně velice těžké ho nekonzumovat. Takže tohle takovou otázku na začátek. Jak by vám bylo, kdyby vám někdo vzal doma? Co by vám chybělo? Teplo. A je pro vás nějak životně důležitý ten domů? Jo. A to je dobře, protože... Je tam vám něco o té palmě olej, ne? Palmový olej je nejladnější světový olej a proto slouží k výrobě téměř všeho od biopaliv, protože je hustý, takže má vlastnosti jako nafta, dá se lehce navázat na jiné prvky, takže vzniká nafta, potom aj zubní pasty se z něho vyrábí lehce do těje, lehce se dává také do různých čokoládových tyčinek, různé sladké nápoje, sladké věci. Také se vyrábí palmový cukr, co jsem zjistil teda poměrně přednedávnem. Je to vlastně velice nezdravý olej, protože má dvojnásobek cholesterolu, co mají normální tuky, jako je třeba ten klasický řepkový olej, co nám tady roste za okny. Nebo potom mají ta slunečnice, co je docela zdravá. Co si spousta lidí plete, je palma a kokos. Kokosový olej je na rozdíl od palmového oleje velice zdravý. Je to snad jeden z těch nejlepších tuků, jestli ne úplně nejlepší. Má takovou dobrou chuť pozadní kokosovou. Problém je v tom, že ho musíte, on se teď prodává ve skle, takže ho musíte téměř důlním rypat, len vyrypat, protože on je docela tuky, on se roztopí někdy při 25 až 30 stupních. A jako když hodíte na tu pánev, tak ho máte do minuty v pohodě roztopený a jsou z něho skvělé palačinky. Mě luxusní. A co se týká ještě té palmy olejné, ona se nejvíce pěstuje právě v té jihovýchodní Asii, tam v Indonésii a v Malajzii. Je to vlastně po malajský poloostrov, ostrov Borneo, Sumatra a Java, kde vlastně vykácejí prales, vypálí ty zbytky, tam po něm zbydou, naházejí tam tu palmu, dají tam spoustu lidí, aby ještě když tak pozabíjeli ty zvířata, které tam se nějak ještě blází, když tak po té plantáži. Ale to není jednoduchá smrt třeba těm orangutanům, kteří jsou vlastně životně závislí na svých rukách.